Jetzt! OK, potřebujeme dřevo. Možná, a to mě to teďka napadlo, možná se psy neobjevují... Proto, protože jsme přeskočili den nebo dva. Jsme přeskočili díky tomu, že jsme omylem zalezli do toho podzemí. Takže díky tomu se neobjeví? Je divný. Co je třeba? Vytvoříme pár dalších truhel. Mohli bychom využít i udělat i další pasti, aby jsme měli zásoby. Na králíky. A další. Další zpráva. Jsem uprostřed pustiny. Nemůžu se připojit na internet, abych se mohl podívat na link, který mi posíláš. Shit! Trzone. OK. Třebu. Trávu. Hodně trávy. Hodně. Ještě dvě stébla. No, přímo stébla a celý svazek. A já potřebuju jíst. Zase. Můžu nějak naběhnout tady tomu? Tak, dobrý! Haha! Hrozně se mi líbilo, a to jsem teďka našel ve workshopu k Dawnstarve. Dawnstarve má workshop, kde můžete... tohle vezmem. Kde můžete... vytvářet módy a házet je tam. A ostatní hráči si je z toho workshopu můžou klidně stáhnout. A já potřebuji jíst. Tohle jsem možná neměl dělat. No nic. Uděláme tohle. A uděláme si výbornou večeři. Nebo vlastně, když se koukám na denní dobu, tak je to taková svačina spíš. A ve workshopu je spousta módů, nové postavy, věci do hry přidávají a tak dále. A našel jsem tam, jestli znáte zeměplochu, tak je tam mrakopláž ze zeměplochy. Masové kuličky. A vidíte, jak jsem říkal. A to je speciální postava upravená. A co umí vlastně postava mrakoplaše jako taková je slabší. Jakože nemá moc HPček, neumí moc bojovat, ale to je prakticky přesně podle knížky. Ale má s sebou zavazadlo, což je něco jako náš drahý Chester. Jenže zavazadlo není tak míru milovné, jako je náš drahý Chester. Takže kdykoliv na vás, kdykoliv třeba do někoho ťuknete a chcete na něj zaútočit, tak ono se do něj pustí a dává neuvěřitelný damage. Takže za chvilku jsou vaši nepřátelé na hadry. A nejen to, když kliknete třeba na strom nebo na kámen a chcete ho vytěžit, tak než dosekáte ten svůj upachtěný stromeček, tak zavazadlo sklidí zbytek lesa a nebo kamenolom. Takže... to jsem nechtěl, já jsem nechtěl vzít trpasíka. Gnom Chomsky! Tak. A další věc, kterou bychom...
co teďka uděláme? Napadla mě, asi bychom měli prozkoumat trošku víc svět. Tak takový. Protože bych potřeboval vyrobit ledničku. Ano, slyšíte mě dobře, potřebuji vyrobit ledničku. Lednička dělá to, že uchovává, stejně jako normální lednička, uchovává věci čerstvé. Což znamená, že tuším, že zdvojnásobí výdrž všech jídel ve hře, když je do toho dáte. Funguje něco jako... Funguje něco jako čestka, má tuším, že o trošku větší. Jo, 4x4 to je. 4x4 inventář, velikost inventáře. A... Díky... A můžete tam vrážet všechno jídlo. Takže bychom se měli... takže se podíváme po... něčem. Co šel se lednička dělá. Což by nebylo tak těžký, většinou toho máme, ale chybí nám jedna docela důležitá věc a tím je... Ne, tady to není. Drajenek bychom měli taky udělat. Icebox, kolečka. Gears. A ty jsou bohužel k sehnání pouze za pomoc, když zabijete nějakého robota. Což jsou, jak jsem říkal, že jsou tady ty různé svatyně a tak dále, tak v nich jsou jejich ochránci, což jsou právě ti roboti, což jsou Maxwellovi strážci a z nich padají ty ozubený kolečka. Díky nim se může robot i vylepšit, ale protože já nejsem robot, tak... bych sem si na kolečkách asi vylámal zuby jako Wilson. Takže... No. Popcorn zase tak moc výživnej není, ale tuším, že healuje. Rokot. Co potřebuju na ten drying rack? Potřebuju tohle a tohle. To nebude... problém. Ty tyčky nebudou problém. Už bude větší problém sehnat... už tady začaly růst. Sehnat trávu. Protože ta... bohužel roste docela pomalu. A nevím, jestli se jí dá, spíš asi ne, jestli se jí dá pomoct hnojivem. Tak. Takže potřebujeme drying rack. A potřebujeme tohle. Potřebujeme tohle, takže... už máme všechno. Takže potřebujeme... Teďka potřebujeme tyčky. Dvě tyčky potřebujeme, aby jsme mohli vyrobit drajenek. Na co je drajenek? Můžete pomocí toho sušit maso. Sice to chvilku trvá, ale je to dobrá příprava masa. Za prvý to maso vydrží hodně dlouho, stejně jako normální sušený maso. A za druhý... Potřebuji science machine na to, abych... nic. Ale měl bych si to sehnat. Další lopatu. A... Sakra, o čem jsem to mluvil? OK. O, tady to je neprozkoumáno. Jo, suší maso, to maso vydrží déle a ještě healuje. Takže je to... Máme to prase. Jak spí venku. Ho vyrazili z toho? Dobře. On tady farmí pavouky. Do
si vlastně můžeme počkat, až cípne a sebrat jeho pozůstatky a usmažit si je. Sakra, oni ho sežít. Já jsem zapomněl, že to můžu vlastně sežat i pavouci. Oh. Dammit. Hřbitov. Zde leží chlá, bla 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 bla. Okay. Ježíš, krocan! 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 Krocan, ty bastarde. Krocan! Zabij to! Nic. Nechám krocana krocanem. O, to byl stupidní nápad, to byl stupidní nápad. OK. Mizím! Jo, proč jsem to udělal? No nic, to byl stupidní nápad. Což je tady cestou do... Počkat! Prasečí vesnička. Proč všichni spějí venku? OK. Že bychom nějaký prasátko zabili. Abychom tím získali maso. Počkat, tady už je blízko, to by si sehnal kamarády. Jsem pro spravedlivý boj, jeden nad jednoho. Takže když ten jeden bude bojovat jak prase. Doslova. Tak, to by bylo. Počkat. OK. Vezmu si backpack a jdeme zpátky, tady už nemáme co dělat, jdeme. Dobrý, jdeme. To nemá smysl moc. Možná proto spějí všichni venku, protože jednou za den všichni dojdou blízko těch praset... Těch pavoučích míst a tam zemřou, protože pavouci je zabijou a také se spawnujou venku. Divný. Tak snad to stihneme domů. Stihneme to domů, máme hromadu času ještě. Jdeme si savanou a jsme doma. A vyrostl nám další a to je Dragon Fruit. A já si nepamatuju, k čemu to je. A to jsem tuhle tu kytku vypěstoval už hodněkrát. Stále si nepamatuju, k čemu je. Tuším, že se nějak dal speciálně upravit. Shit! Ale já bych si teďka měl něco připravit k jídlu hlavně. Jinak zemřu hodně bolestivou smrtí. A zdraví klesá! Hergotfix. Dobrý. Tak, prozatím jsme zachráněni. Dobrý. Tak, musíme uvařit něco velkého.
Ší, tak to bylo těsný. A víte co, tenhle ten flak masa si budeme šetřit. Wow, dobrý, tak Dragon Fruit, nebo já nevím, jak se to řekne česky. Healuje, a hodně. No, pomohlo nám to znesnází a tohle pomůže ještě víc. Uf. Tohle bylo hodně těsný. Dobrý, potřebujeme trying red. A rovnou na něj pověsíme tohle maso. A bude to skvělý. Šic! Dobrý. Wilson má už skoro celý plnovou. Tak. Tak, co teď? Teď bychom měli najít teda... Budeme pokračovat s prohledáváním tohle světa. Takže potřebujeme zjistit, jak na tom jsme. A hlavně 21. den, přijde zima. A já bych už potřeboval vyrobit něco na to, aby jsme to přežili. Hlavně potřebuji prozkoumat svět kvůli tomu, aby jsme zjistili... Tam už jsme to zkoumali. A budeme to zkoumat teda dál. Protože proč ne? Vlastně můžeme... Kudy? Tady to celý můžeme projít. Tady jsme to nějak... Nevadí. Mohli bychom pokračovat tady. Protože tady by mohlo něco být. Většinou v těchto kamenitých terénech jsou věci navíc. A jsou tam i ty svatyně. A tam můžou být roboti a tam díky tomu můžeme vyrobit tu ledničku a tak dále. Tak jo, to zní jako plán. Na západ jdeme. A bacha na včely. Thank you.